Michal Borek je fotograf a tlumočník, který nyní žije ve Spojených státech, ve Washington DC. Původně je z Prahy, narodil se v Praze. And in 2006, he became a member of the Multiple Exposures Gallery in the Torpedo Factory in Alexandria, Virginia. V roce 2006 se stal součástí galerie Multiple Exposures, takové uměleckém centru, bývalé továrně na Torpéda ve starém městě Alexandria ve Virginii. And in 2008, he had a solo exhibition at the Czech Embassy in Washington, and in 2009 was a featured artist at the Ryko Gallery in San Francisco. A v roce 2008 měl samostatnou výstavu na českém velvyslanectví ve Washingtonu a v roce 2009 byl hlavním umělcem v Ryko Gallery v San Francisco. So during the last 3 years, his photographs from the abandoned lace factory in Scranton, Pennsylvania, were selected for juried shows curated from the Corcoran, the Whitney, the Hirshon, the Getty, and the Phillips museums. V poslední době, v posledních 3 letech byly jeho fotografie ze staré zavřené továrny na krajky ve Scrantonu v Pensylvánii vybrány porotou muzeí, jako jsou Corcoran, Whitney, Hirshon, Getty a Phillips Museum. And one of them won the second prize of the international competition of Photo Week DC in Washington, D.C. A jedna z nich vyhrála ve Washington DC soutěž Photo Week a ve 2011 prohlásili jeho výstavu jako jednu z nejlepších, jednu z 10 nejlepších výstav uměleckých ve Washingtonu a to bylo ústy Ruze Jakobsna. So Michal is known to us personally and to some of you also as an interpreter and translator. Michala známe my a řada z vás také jako nejen jako fotografa, ale jako překladatele a tlumočníka. And he's worked for the Department of State during the visits to the Czech Republic by leading U.S. politicians, including Presidents Bush and Obama, Secretaries Rice and Clinton. A jako tlumočník přijížděl do Prahy mnohokrát s nejvyššími představiteli americké politiky, včetně prezidentů Bushe, Obamy a ministryní zahraničí Riceové a Clintonové. And he's interpreted during visits for the Czech professionals in the U.S. during the International Visitor Leadership Program. A během našeho programu profesionálních výměn Michal tlumočí českým skupinám, které přijedou do Spojených států. So it's my great pleasure to welcome here tonight Michal's mother and wife Rebecca as well. Moc jsem taky ráda, že dneska večer mohu přivítat Michalovi maminku a manželku Rebeku. And so I'll give the floor now to Michal, so we can give him a round of applause. A teď je to na Michalovi. Jsem se teď trošku netypické roli, protože jakožto fotograf se snažím komunikovat beze slov prostřednictvím svých fotografií. A když už musím mluvit na veřejnosti, tak bych tam zapomenout na svůj vlastní názor a jenom bych měl opakovat to, co říkají lidé přede mnou, protože když nejsem fotograf, jsem tlumočník. Takže mi snad prominete tenhle tahák a já slibuji, že se vás pokusím nezatěžovat příliš originálními myšlenkami a budu stručný. Když jsem měl před pár lety výstavu ve Washingtonu, tak se na něj byl představen jako fotograf, který prochází z Prahy a má vzácný dar nalézt tím objektivem pochmurnou východní Evropu v těch nejkrásnějších částech Spojených států. Mně se ta role zádumčice z východní Evropy v Americe zalíbila a ani jsem se nepokoušel vysvětlovat, že Praha je v Evropě střední, protože to už nezní tak exoticky. A možná na té charakteristice něco bude, protože si občas moji známí v Česku povzdechnou, že už jsem se prý poameričtil, narážejí asi na to, že jsem údajně optimista a lidi se asi domnívají, že není smutnějšího zjevu, než je mladý pesimista, teda snad ještě starý optimista. Ale na mých fotkách se to prý neprojevuje, to nechám posouzení na vás. Pro tuto výstavu jsem vybral fotky ze 4 sérií. Nejvíce zastoupené jsou ty z projektu Vdělé snění, které si trošku výtvarně a náladově pohrávám s tím, jako by byl současně den i noc a jako by člověk zároveň spal, kdy byl vzhůru. A pár fotografií jsem vybral z portfolia Urbania, které je, myslím, náladově podobné Vdělému snění, ale taky se snažím zachytit určitou absurditu městského života. Ale
myslím, že pro ty fotky je stejně důležité i to, co na nich není a je jim naznačeno a dá se vytušit. Nebo někdy taky možná ne. 12 fotek jsem vybral z projektu Krákárna ve Scrantonu, který jsem nafotil v opuštěné továrně na krajky v Pensylvánii. Když jsem ho vystavoval ve Spojených státech, tak jsem výstavu nazval S okamžitou platností. Protože to byla slova, která viceprezident této společnosti použil, když si v roce 2002 uprostřed směny svolal zaměstnance a oznámil jim, že se továrna zavírá. Mně se zalíbila i hrozivost, i byrokratický nádech a přišla mi výstižná definování momentu, kdy něco přestane být a to, co po nás vyjde, se začne pomalu rozkládat a mizet. Protože s okamžitou platností všichni museli továrnu opustit a tak ve stálech ještě zbyly krajky a lidi tam po sobě nechali hodně svých osobních věcí, od šatů, fotek, po staré playboye. Působilo to dojmem, jako by si všichni jenom někam odskočili a už se nikdy nevrátili. Já jsem se do té továrny dostal o 8 let později, v roce 2010 a strávil jsem tam dohromady 8 dní. Připadal jsem si tam se svým fotoaparátem jako vizuální archeolog procházející různými vrstvami historie. A poslední projekt, ze kterého zde vystavuji 2 fotografie, se jmenuje Co vy na to, pane Sudku. Pohrávám si zde s myšlenkou, zda se dá v zdánlivě neinspirujících místech, ve kterých se bohužel také občas vyskytuji, najít něco zajímavého, co by stálo za fotku. Nemá to být snaha fotit jako Sudek nebo se s ním srovnávat, ale spíše inspirace tím, jak dokázat najít poezii v místech, kde ji jiní neviděli. V poslední době je populární nadávání na vládu. Já bych tento trend chtěl zvrátit a začnu tím, že bych rád poděkoval americké vládě za její moudrost a dobrý vkus, který vedl k rozhodnutím uspořádat zde na velvyslanectví výstavu. A já již budu jmenovat, kdo za to může. Kulturní ataše Sherry Tennyson Hall, Markéta Kolářová a Helena Wagnerová z kulturního oddělení. Děkuji vám za zorganizování této výstavy, trpělivost při její přípravě a vlídné odpovídání na mé nekonečné e-maily a telefonáty, snažící se půl roku přes oceán a poslední týden v Praze předvídat, co všechno by se mohlo vymknout z rukou. Také děkuji Evě a Janu Kubičkovým z Muzea fotografie Šechtl a Voseček v Táboře za vzorné a krásné vytištění této výstavy. A to i přesto, že jsem je přesvědčil, ať je vytisknu na papír, se kterým neměl žádné zkušenosti. Experimentovali s ním, vytvořili pro něj profil a fotky vypadají přesně tak, jak jsem si to představoval. A děkuji Petru Kormanovi a jeho skupině Django Live za to, že nám se přišli zahrát. Je velice příjemné vidět tady tolik známých nebo aspoň povědomých tváří, včetně mojí matky. Ta samozřejmě patří k těm známým, nejenom povědomým tvářím. I když jsem na návštěvě v Praze, mám tak trošku pocit, jako bych se vrátil do své minulé inkarnace. Tento pocit mám i dnes a mnohem intenzivnější. Je to, jako by někdo uspořádal večírek s překvapením a pozval lidi z různých fází mé pozemské pouti. Bohužel ale nemohu úspěšně předstírat, že jsem překvapený, protože jsem hodně z vás znal osobně a vyhrožoval jsem vám, že si budu dělat docházku, nebo jsem aspoň dodal vaše e-mailové adrese velvyslanectví. Takže vám děkuji, že jste podvedli a dostavili se v tak hojném počtu. A nyní bych poprosil Petra Kormana a jeho kolegy, aby nám ještě zahráli pár kousků od Djanga.
Počkej, ještě tady se ještě budou... Já jsem o tom zjistil zajímavým způsobem, protože u nás byli na návštěvě nějaký lidi a viděli mé fotky, kde já hlavně fotím věci, co se rozkládají, protože mi to je nějak blízký. A říkali, že bych měl fotit do Scrantonu. Já jsem se skoro urazil, protože v Americe je Scranton známý tím, že se tam natočila americká verze britského seriálu Cancel a to město je proslulý tím, že je hrozně nezajímavý a šedivý. A oni je pak ale sdělili, že je tam stará opuštěná továrna na krajky a že by mě mohli zprostředkovat kontakt na majitele. Tak jsem se vyzbrojil láhví dobrého archivního vína, vyrazil tam. S majitelem jsem předal vína, on jim vlastně dal neomezený přístup do té továrny. A já jsem tam fotil na jaře, v létě a na podzim a výsledkem z toho byl ten projekt, který jsem nazval Krajkárna ve Scrantonu, anglicky Scranton Lace, a to je tenhle 8 fotek, tyhle 4 malinký a tyhle 4 větší, takže 12 vlastně. A to bylo zajímavé. Tohle to je taky všechno. Tady tyhle... Já jsem tady ten nějaký divadla. No, k tomu dojdeme, nepřerušujte. A to bylo vlastně hrozně zajímavé, protože ta továrna byla založena v 19. století. Oni si přivezli na lodích ty obrovské stavby z Nottinghamu, což já jsem do té doby nevěděl. Nottingham byl obrovský pojem, co se krajek týče. A přivezli si ty, vlastně ty tkalce. Ty stavby byly krásný třípatrový, takže kolem nich tak museli postavit ty budovy. A mezi první a druhou světovou válkou ta továrna hrozně prosperovala, měla 14 zaměstnanců, světové válce klasika, levná japonská a asijská konkurence, takže to šlo z kopce. V roce 2002 prostřed směny přišel viceprezident a řekl, že továrna zavírá s okamžitou platností. Všichni museli odejít, byly tam fotky, playboye, osobní věci a tak dále, ale třeba bylo zajímavé, že ve starých zdi byly starý krajky, takže to fakt bylo, jak kdyby tam vybuchla taková ta čistá bomba, lidi zmizeli a byly tam věci. Já jsem tam přišel v roce 2010 a nafotil jsem to. Tohle to třeba, jak stojí Tomáš, tak je to pódium, tak to bylo vlastně, oni tam měli divadýlko, který bylo zároveň, že tam bylo hřiště na Košíkovou a ta židle tam tak byla. Já jsem tam pár fotek aranžoval, ale ty aranžovaný pak vypadaly aranžovaný, tak jsem je nepoužíval. Ale ty nearanžovaný mě taky hodně továrna zavřela, tak jednou měli článek, jak tam policajti někoho zatkli za to, že vlastně ilegálně vstupoval do zakázaného prostoru a ten člověk se hájil tím, že si tam šel zadat kuželky. A mně to přišlo pět fantastické. Já jsem tam jednou přišel a tam evidentně chodili bezdomovci a fyťáci a tak. A jednou jsem tam přišel a bylo tam 9 kuželek, jo. A já jsem kuželky v životě nehrál. A já jsem vzal tu kouli a hodil jsem jí. Tohle nápis tam bylo napsáno Beautify, nebo zkrášlu, tam byla tapeta ze 70. let takových jakoby ruských břízek, no. A tahle ty dvě fotky vlevo nahoře a vpravo dole, to je vlastně starý binární kód, 0 a vlastně to procházelo nahoru těma stavama a říká to, jestli tam mají ta krajka nebo ne, že to vlastně bylo takhle naprogramované ty továrny celý. Bylo zajímavé, že vlastně téhle věcí tam bylo několik plných místností. Já jsem tam byl s tím iPhonem, měl jsem pocit, že vlastně moje výpočetní technika to má mnohem víc než celá tato továrna. To je ono, to jsou binární kódy, Ne, to byl stav a tam to nahoře procházelo vlastně takovými rámama a v těch rámech pak vedly ty nítě, vlastně tyhle ty nítě, co tady bylo spodek, a to vlastně říkalo, když tam byl odpor, tak tam ta šla ta nit, a když tam nebyl odpor, tak tam nešla, takže to byly vlastně vzory těch krajek. Jedna cukrátka, on tam je Modrasieho. Mně se teda líbí tato fotka, moc si říkal, že to je takový jakoby až zenový, jakoby... Mně to přišlo takový, že byl realistický špinavý okno, kovaný, ale mně se tam líbilo, jak tam byl ten na tom, že mu to je taková stará kaligrafie. Je krásný. To se tak hezky. Je dál, špatně. No ne, tak jako je to hezčí, než dělníš. Já nevím, že všechny co jsem dělal, že jsem měl nějakou velkou stadionovou desku a někdy, když to bylo z jedné strany hrozně prudký světlo a z druhé úplně tmavý, tak jsem mi na tu tmavou dal, takže to vlastně nevím, odrazilo světlo, ale vlastně žádný umělý světlání vlez